Velmi atraktivní série United Cutlery Honshu se rozšířila i o několik modelů z D2. Zrovna tak i tenhle ten zavírák, který má takovou kombinaci trošku japonský klasiky a trošku takového průmyslového techna do kombinace. To, že si uvědomuju, jak důležitá ta D2 je, je vidět na tom velkým nápisu na čepeli, že je to jedna z podstatných inovací u téhle značky. Čepel je v podstatě drop point, ale s náběhem na tamto. To by u série Honshu jinak být ani nemohlo. No a celkem pohodlná, neklouzavá rukojeť. Ta neklouzavá úprava je dost výrazná, taková ostřejší. Celkově takový motorkářský, bych skoro řekl.